spíše jako útočník. Tady sledujeme hráče s číslem 2 i 21, kterým byl Egert Gudmundsson. Vidra to zachroutil do břevna! To rozchodí, tak ještě jednou. Skvělá střela, dobře, velmi dobře zatočená, razance. Snaží se vysunout Matěj Juráska, Jurásek se dostává přes obránce, Matěj Jurásek! Sebere, Jurásek tam vletěl, jak neřízená střela, skvělá klička v poslední chvíli. Takže balon neprostrčil na Gudjonssona. A tohle je rána těsně vedle, kterou vypál. I hráči, kteří hrají zády k bráně, jsou schopni si ten balon vop... Gudjonsson. Zaxi Gurgerisson a tohle je tutovka, ze které... Tý protiútok ve velkém počtu, dobré zběhnutí. Krásná přihrávka, Michal Černák je tam volný, ale pálil do... Kratoučká kombinace, hráči všichni Islandu se nechali unést tou kombinací, spíše koukali. Andri Baldursson si sám vypálil, Horníček musel do vzduchu. Nemá komu, musí to dostat mimo vápno, na tkáče, tam se ještě dostal Adam Karabec. Centrem oslovit Karabce, který ještě před... Jonsen spáchal obrovskou chybu, tohle Černák. A přihrávka na Kabonga, který srovnává na 1-1. Vůbec tomu nebyl nucen ani. Nelogická věc od takového playera. Sigurd Pálsson, Baldursson, zkusí střelu, zkusí a trefil to bohužel fantasticky. Nemožnil přijít Baldurssonovi. Kaštánkovi ten krok chyběl. Ano. Islanďanům to ale stačí a poráží na úvod.